asi 27 Joker Fruits. Co to je, ty vole? To se posral asi. Ty vole. Počkej, jo, synod, aha, takže tady pán je gurmán. A jak to teda rozhodíme tady, naše karty? Za líťo? Na test? To je docela dost, ne? Dej 30 spinů za kilo, buď chlap, ne? 30 za kilo. Ty krávo, no to je... To není Já nevím, zase, jestli tady padá často jíra, nebo jako jestli je bonus. Jo, to je dřív, ale dej to, fakt. Tak pojďme. Tak jdeme tomu, že do 20k, ok? Kdyby to vracelo. Hele, ty kokot. Moment. No Kubo, to je celá tvoje výhra. Jo, tady. 2 spiny, jak se... Tady se mi líbí, ty vole. Je tady bonus? Ty pičo, 7. Myslím, že ne. A co jsou ty hvězdy? To je symbol? No. Hele, ty vole, 12, ty pičo. Ale profit normálně. No. A já bych taky dal jako deadline. Ty vole! Líčo! Melouny! Já bych dal taky deadline jako kdy odejdeme, čo, když to bude hodně dávat. No, do 23k třeba. Nebo dej třeba teďka ještě 20 spinů bych dal. Heleď, švestko za 12. Solidní. Tady začali, že jo? Heleď. 1600, dobrý den. No. Ještě kdyby to bylo s Wildem. Ještě takhle to zvednou na 2 kg teďko, no. Ty vole, hele. 10 kousků. Cítíš to jo? Tak jdeme na to no. Tak se zvednou možná. Tak pojď. 22. Ty vole. A uvidíme třeba to nějak to. Jo, třeba to dělá ještě něco úplně zázračného. Aspoň švestky, třeba plátno. Aleď! Ty vole! 6, no jasně. Dobré. Já bych, že do 25k bych dal. Ty pičo! Ty čo, vole. Co ti jebe, to by bylo 100 000 za 200 korun. No, tak do 24k, do 24. Ne, moje, pryč. Tak jo no, tak